Luboš Čižák Rys, kladenská kulturní a sportovní legenda. V letošním roce získal ocenění za minulý rok jako kandidát na prezidenta číslo 1. A proto ho tady máme. Luboši, co to pro tebe znamená? No, hezký den vám přeju. Je to pro mě nebývalá čest, protože je vidět, že mě lidi mají rádi a rádi by mě viděli jako prezidenta, ale to záleží na dalších okolnostech. Ale kdyby někdo se chytnul toho, že by mě tam chtěl vidět a udělal mi nějakou petici a tak dále, tak se nestydím a bylo by to hezký, kdybych promluvil z hradu. Už minulý rok si na tomto portálu získal ocenění roku. No, byla to pro mě taky velká čest. Musím poděkovat všem lidem, kteří mě poslali hlasy. Je to něco nebývalého. Vloni osobnost roku, letos příští prezident. Ale se směju, ale bylo by to taková veselá nota z toho hradu, kdybych promluvil, protože si myslím, že mám projev dobrý. A mám především rád lidi a mám rád, když v domácnostech a všude okolo svítí sluníčko. Když by si byl prezident, tak tvým poradcem by byl Jaromír Jágr. Neskutečná osobnost. No, to by bylo něco uchvatného. Jaromír má tu výhodu proti mně, že dovede anglicky. Já ještě anglicky tolik neumím, ale věřím tomu, že bychom jako dvojice udělali kus velký práce pro naše občany a hlavně pro Kladeňáky. Lubo, co připravuješ pro letošní rok? Mám v sobě velké plány. Opět bych začal s decentními večery a různými společenskými akcemi. Ale jsem omezen vládními nařízeními, což teda člověku jako nepřidá, protože se musím řídit pravidly a ty pravidla jsou neúprosná. A aby jsem dělal pořad, kdy lidé mají na sobě roušky, to není nic pro mě, protože já musím mít oční kontakt a musím vidět rozesmáté tváře. A na to se těším, až to bude povolený, tak mě opět uvidíte. Jsem moc rád a zdravím všechny přátelé dobrého sportu a dobré zábavy. Děkuji vám.